Vítám všechny posluchače u dalšího vysílání Rádia Peloton. Do dnešního dílu jsem si pozval dnes už bývalého profi silničního závodníka Petra Vakoče, který ale tento rok začíná novou kariéru, kariéru v horských kolech, v maratonech na horských kolech. S Petrem jsme si povídali o tom, jaký je jeho studium psychologie, kterému se momentálně věnuje, jaký to je závodit na Tour de France, závodit v těch nejprestižnějších silničářských týmech na světě. A co si slibuje od letošní sezony? Takže já nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak Petře, díky moc, že jsi přijal pozvání a dodal si za náma. A já se rovnou zeptám, jak, jak se daří tvý klíční kosti? Děkuji za pozvání. Klíční kost, tak hojí se dobře, překvapivě dobře. Začínám normálně fungovat, už mám nějakých necelých 14 dní od operace, tak už mám povolený s tím dělat víceméně všechno. Můžu to normálně zatěžovat. A v příštích dnech už se můžu dokonce vyzkoušet venku na kole, tak tak jsem zvědavej. Můžu, mám, můžu dělat vlastně všechno, co mě nelimituje bolestí a, a vlastně při žádných normálních činnostech mě ta ruka nebolí, tak, tak snad a i na tom kole to půjde dobře. Dostal jsem tam teda, byl jsi na operaci, dostal jsi do toho destičku, kolik tam máš šroubu? Já myslím asi 6. 6 to... šroubů? To má deska z... prostě podél no, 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 no. a šest šroubů takhle dolepředu. Tak nějaká titanová, vlastně. takže... O, zatím to vypadá, že jo, zatím, že jako všichni, co na to koukali, tak, tak říkali, že to že to, že by stěch. to mělo vydržet, Jasně, mm -hmm. jasný, ten je někdy v půlce března, ne, odlítáme. se no, 18. Kolem 10. odlítáme a 20. Mm -hmm. začínáme. Už 10. odlítáte, Už 10. odlítáme, takže to bude přesně měsíc nebo čtyři týdny vlastně od toho pádu a, a to by mělo být úplně, úplně, úplně jako akorát, no. nebo jako na hraně, ale, ale já myslím, že že už třeba týden předtím budu schopný jezdit na kole a, až, když to půjde dobře, tak, tak by normálně v terénu. No. no. tak jo, tak to budu držet palce každopádně. Možná se tam Možná se mi potkáme, no to se uvidí. Každopádně mě by zajímalo, ty jsi minulý rok ukončil silní kariéru, profi, a v některých, koukal jsem se, když jsem si dělal přípravu, tak jsem se koukal na rozhovory s tebou a ty jsi říkal, že by si, že, chci, že studuješ psychologii. a Mě by zajímalo, kde studuješ psychologii a v jaký jsi fázi teďka. Já studuju psychologii na Newton University. Jo, je jo. to obor psychologie pro manažery a studuju to vlastně na této škole ze dvou důvodů. Jedno je, že jsem spolupracoval s Marianem Milínkem, který tam dělá garanta toho předmětu a už, já nevím, pět, šest let zpátky mi říkal, jestli, jestli to nechci studovat a tehdy si říkám, ne, asi ne, jako studium studium nechci a to. Ale ta, ta psychologie mě čím tím víc, víc lákala a vlastně taky mohl jsem navázat na ekonomku, kterou jsem studoval dřív, takže některé ty, ty ekonomické předměty už, jo, už jsem měl hotové a uznaný, takže mm -hmm. teď jo, vlastně dělám čistě tu, tu psychologickou část. A jsem, jsem přesně v polovině, mám tři semestry za sebou uh, bakaláře. Takže jo, takže za tři vůzor. semestry budeš případně bakalář. No, no, no. A ty jsi vlastně studoval, ty jsi studoval doše Ečko, ne? Před těmi no, no. pěti, šesti lety. Už, tady, už je, to je už skoro deset. Už, <laughs> už je skoro deset let, jo. Aha, tak, to, tak <laughs> to já to mě pamatuju. A to nešlo skloubit s profi sportováním? Nešlo, protože tehdy vůbec ne, ne, nepřicházejí v úvahu individuální studijní plány uh -huh. a já jsem vždycky ztroskotal na absenci, na, na tom, že jsem neměl průběžný testy a prostě jsem, nebyl, nebyl jsem schopný se domluvit s těma vyučujícíma, abych, uh -huh. a, abych to dělal tak nějak jako dálkově, neoficiálně. Prostě, a oficiální cestou to nešlo a hlavně jsem hnedka po prvním semestru jsem odešel do zahraničí takže pak už jsem jako vůbec neměl, neměl možnost tam fyzicky do té školy chodit, takže o, jsem to tak dva roky tak jako se v tom potácel, něco jsem udělal, ale pak jsem vlastně dojel na to, že jsem, že jsem měl moc velkou absenci a že jsem vlastně nebyl většinou ani připuštěný k těm zkouškám. Jasný. Takže učitelé prostě řekli, Petře, buď to Tour de France, nebo tady škola. Přes a a Tour de France. Na <laughs> Dobře, rozumím. Zároveň si říkal uh, nějakým v nějakém rozhovoru, že by se rád věnoval sportovní psychologii. Mě by zajímalo, jestli to už je běžná praxe v profit pelotonu, jestli jako závodníci využívají služby psychologů, nebo jestli se teprve objevuje tady ty benefity. Jasně, že čím dál tím víš, ať už závodníků nebo jiných sportovců s psychologama spolupracuje a myslím si, že aspoň nějaký jako krátkodobé spolupráci, tak tak možná třeba 70-80% lidí si myslím, hmm. že, že s psychologem to konzultuje, některý, některý týmy mají i jako přímo psychologa v týmu a je na závodnicích, jestli ho chtějí využít nebo, nebo nechtějí. Mm -hmm. To bylo třeba v QXT, už vlastně v tu dobu, co jsem tam nastoupil, tak jsem měl psychologa, který občas s náma byl na soustředění a měli jsme možnost s ním spolupracovat. Já jsem párkrát vlastně s ním, s, ním, s ním mluvil, ale úplně jsme si třeba nesedli jako lidsky s ním zrovna, takže, takže s ním jsem nějak jako hluboce nespolupracoval, ale tehdy s ním spolupracoval možná pět šest závodníků pár uhum. lidí mělo někoho zvlášť, ale myslím si, že tyhle z ty čísla jako, víc stoupají a, a, že jako třeba 30 až 50 těch, těch, cyklistů spolupracuje s někým dlouhodobě. Uhum. A ty jsi využíval potom jako v průběhu té kariéry nějakého psychologa? Nebo jo, jo, dlouhodobě. vlastně, vlastně s tím Marianem Jelinkem, s tím jsem hodně spolupracoval, pak s Radimem Valigurou, teď konce s Deníkou Sládečkovou uhum. a vlastně No, asi tak tyhle, tyhle, hlavně. V čem to vlastně nejvíc pomůže? Jako, nebo kdy, kdy jsou ty rozhodující momenty, takový, jako nějaký jako hledání motivace, jestli člověk chce jako závodit, nebo, nebo jak, jak, v čem to vlastně udělá ten největší rozdíl? To záleží, jako jestli člověk jo, řeší nějaký, nějaký, konkrétní problém, nebo jo, spíš, spíš, jako třeba, já jsem vždycky věděl, že, že mám nějaké věci, které mě limitují, a chtěl jsem na něm vlastně s někým, s někým spolu, spolupracovat, abych věděl, jak, jak to překonat. Třeba z začátku to u mě bylo, že vlastně, když jsem se dostával do finále závodu a, a věděl jsem, že můžu uspět, tak najednou jsem se toho, toho lek třeba a si, že všechno šlo dobře a teď určitě si něco, něco pokazí na tom posledním kilometru. To není možné, že to jde nějak dobře. A potom hodně třeba jsem měl třeba problémy třeba se spaním, že jsem byl nervózní, že jsem, že jsem blbě usínal a celkově. Oh, hodně, iž, i vlastně před tím svým zraněním ty mám na mysli ty, tu zlomenou páteř, tak, o, tak jsem třeba často měl jako strach z pádu, mm -hmm. takže to jsem hodně, hodně se snažil řešit a, a pak potom po tom zranění vlastně, tak jsem třeba spolupracoval hlavně s tím Valigurou, kde, kde ten, ten dělal nějakový zajímavý, o, zajímavý věci třeba na, na úrovni podvědomí po pod mm -hmm. a, a, vlastně tak nějak jsme jako se snažili odstranit ty o, následky toho, toho, pádu, kdy vlastně třeba já jsem zažíval, o, protože jsem to, to stalo tak, že mě trefil ze zadu nákladák, tak když jsem vyjel na silnici, tak pokaždý, když, když mě míjel nákladák, tak jsem to úplně, úplně cítil vlastně v celém v celém těle, vlastně ten stres a, hmm, hmm. a, a, a vlastně takovéhle jako traumatický o, události, tak ty se ty se opravdu zapíšou hluboko do toho mozku a člověk tomu nemá úplně třeba jako vědomou vědomě vlastně přístup a, a takže vlastně jako různý matory, takže, takže jsem vlastně řešil tohle s toho a, a to mě přišlo opravdu fascinující a vlastně od té doby a, jsem ty psychologie tak nějak jako propad a... jo, jo, jo. ve chtěl, chtěl nelimitovalo ten tvůj pád, že by se bál to s to posílat stejně nebo? Ne, ne, pořád ne, se ve sjezděch ne, spíš jo jako co, co, jsem nikdy neměl rád, tak, tak byly vlastně hromadný dojezdy ve sportu a, a vlastně když když, když šel celý peloton pohromadě a, a, byla jako, cítit ta nervozita, takže nějaký třeba hmm. sjezdy po široké silnici, kdy vlastně to bylo kousek před sílem nebo kousek před nějakým důležitým momentem a, a všichni prostě chtěli být v prvních 10-20 lidech a, a vlastně bylo to, prostě docházelo k pádu nebo těsně, těsně vlastně, co člověk vždycky vybral, nebo, nebo ta nervozita tam byla opravdu velká. Hmm. A, a to je to vlastně bylo něco, co, co, mi dělalo velký To věřím, no, to je jim problém. Jim z těch, z těch videí prostě, co člověk vidí na internetu, tak to vypadá jako dost stresující moment, když ten peloton jede prostě 75 celý pohromadě. A no, no, jako, no, tam no, třeba, a ta, ta, první etapa loni na tur, tak to, to byla vlastně celá etapa. ta tur je v tomhle ještě jako víc specifická, tam opravdu člověk úplně cítí tu, tu nervozitu všech hmm. a, a, když jsme to byli pár dní před, před začátkem té etapy pro ten, ten závěr, tak jsem si říkal, jak to bude to je vlastně šílený, protože, protože prostě pět kiláků sjest jako před cílem na široký relativně silnici, taková ještě levá, pravá, nějaký ostrůvky tam a pak jako dát vlastně proježdění městem kilometr do cíle. Říkám, tam, tam prostě je jasný, že, že dojde jako k velkému pádu. Já jsem naštěstí ten den tahal a, a v té <laughs> měl už hotovo, ale, ale prostě jako tohle, to jsou ty nejhorší, nejhorší momenty, kdy, kdy, vlastně člověk jako ví, že, že k tomu vlastně dojde, jenom doufá, že, že to nebude on a, a že vlastně v podstatě s tím nemůže člověk nic dělat, že to nemůže ovlivnit. To je hrozný. No. Ty jsi za tvých 8 let v Profi Pelotonu vystřelil dva týmy, Quickstep a Alpecin Phoenix a než je nějak budeme srovnávat, tak mě by zajímalo, jaký byl ten první rok v profi pelotonu, jaký bylo první soustředění s Quickstepem, protože mě vždycky vyprávěl Mišo Kolář, jak když poprvé přijel na soustředění, já nevím, to bylo s Tinkoffem nebo tak něco, takže to soustředí probíhalo v podstatě jako uvolněnější atmosféře, než by čekal, že tam se docela jako večírkovalo a e, bylo to takový prostě, jinak než se ho představoval, taky si, si podobný šok zažíval i ty. No já jsem Vlastně první soustředění zažil už, už rok předtím, když jsem byl v tom development týmu Quickstepu Je. a to jsme ty soustřední měli, měli společný a byli jsme s tím velkým týmem společně na hotelu. Jo, samozřejmě jsme jo, fungovali trochu zvlášť, ale třeba jsme společně chodili na večeře, na snídaně, netrénovali jsme spolu, ale vlastně byli jsme, byli jsme, byli jsme, byli jsme tam společně a mohli jsme vidět, jak to funguje a byli jsme v kontaktu s těma, s těma závodníkama a pak vlastně ten další rok, jak jsem to, to zažil asi už v té pozici opravdu toho profíka a jako to první soustřední je takový jako uvolněnější, ale ale žádný jako velký organizovaný večírky to, Co tam to, už se, to se nekoná. Ale by, když se, když se člověk jako by po večeři zajít, zajít na pivo, tak, tak, tak to může. A o, zejména ty první roky, tak tak to bylo vlastně, že když si člověk dal jedno, dvě piva, tak, o, tak to bylo v pohodě. A vlastně měli jsme i i, i ve smlouvě, nebo nebo jako kontrakt zvlášť, jo, jako code of conduct, jo, mm -hmm. jako, prostě jak, se, jak se chovat a, a, a tam bylo, že člověk vlastně, když je s týmem, tak může si dát dvě jednotky alkoholu, že to je vlastně povolený. A což teda... Dvě pivka jako se, si může dát, dvě jo? Pivka, no. Ale jako to je vlastně jako, co, co má povolený a... O, Samozřejmě na tom, na tom soustředění, tak... tak jo, vlastně, když tři možná no, Jako výjimečně asi, jo, třeba před volným dnem, nebo když byla, já nevím, jednou za rok vlastně asi, když, když byla týmová prezentace, tak, tak to bylo jako víc, víc uvolněnější. ale... ale jsou sponzoři a oni ale... chtějí si dát tři. No, no, no. Ků, Takže to, to, to se, zejména ty první roky, jak to se tolerovalo, ale pak, jako když je člověk na závodech, tak tak se pil alkohol jenom, když, když se vyhrávalo. Tak i, když to člověk jako měl teoreticky povolený, tak, tak tam si jako pivo v podstatě jako nikdo, nikdo nedal. Výjimečně třeba v Itálii, tak, tak občas sklenku vína, ale o, naštěstí v obou týmech se vyhrávalo dost často, takže, takže bylo dost příležitostí k tomu, jestli dá to víno nebo, nebo šampaňský. Tak to se hodí. Stalo se někdy někomu, že ho vykopli z, z týmového kempu nebo tak něco, že právě porušil takhle víc jednotek alkoholu, než měl nebo něco takového? Jo, jo, jak se, jako jednou jednou dává jsem se to pak řeší. Se, Jedinou, jenom jsem, dává to, dává jsem se. to zažil a I ty jsi to zažil, jo? Jako, no, já, ne, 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 jako že, že jednoho vilo, jako by poslali domů uh -huh. a vím, že se to jako, jako děje v, jako v jiných týmech. Ale vždycky ten ten tým to snaží vlastně moc jako ne, a ututla, takže takže to pak jako zůstalo. Takže jako se nezdám, to no, kdo to byl, jasný. Ale prostě jenom, jenom jako se, se to pak jako řešilo, jako, jako v podstatě nějaká, nějaká vý stránu, jak, výstraha. jak se to stane, když jenom jeden ten člověk, to jako šel sám, jako nebo? No šel, šel sám, tak ono to jako vlastně třeba ty, ty soustředění často bývají, že o, já nevím, je pět týmů pohromadě vlastně v jednom, v jednom, místě, takže ten člověk třeba v tomhle případě šel, šel vlastně z s kolegou z jiného týmu. týmu no. Aha, Hmm, hmm, hmm. Ale tak to, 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 to už bylo dávno, jako v dnešní době, bohužel poslední dva roky, tak to už, to už vlastně nepřichází ne vůbec v úvahu, že by hmm, hmm. člověk vyšel vůbec jako někam. Z té tak Ale už, už i bez toho covidu, tak vlastně bylo vidět, že každý rok jako by se ta, ta tolerance k tomuhle jako, jako mění a že ten přístup se stává jako mnohem víc, víc jako profesionální nebo víc více na to dbá, na tu, na tu životnou zprávu a na, na ten alkohol, jako byl méně a méně tolerovaný. A... Ten se těžko ospravedlňuje, to opravdu na tom výkonu nepřidává. No. Každopádně v Quickstepu si slavil velkou část úspěchu, proč si se rozhodnul na konci roku 2019 přestoupit do Alpecinu? Mně se tím líbil, vlastně, že byl takový jako by outsider mezi těmi mezi velkými týmama a, a, měl tam vlastně jednu, nebo má jednu teď víci jako výrazných osobností, Matěje van der Pula, nebo potom ty Merlí, Jasper Philipsen. A, a já jsem, když jsem začínal vlastně se závoděním pořád na silnici a, a. tak, a, tak se mě hrozně líbil Servalo Test Team, který byl jaký prokontinentální tým a měl tam, měl tam pár velkých hvězd, ale o, byl to vlastně výrazně menší tým a nebyl World Tour, ale jezdil většinu těch World Tour závodů, měl prostě zázemí na, na úrovni World Tour a, a, a hrozně se mi to vlastně, vlastně líbilo. A říkal jsem si, jednou bych chtěl prostě uh, za nějaký takovýhle tým jezdit, uh, zkusit si to, být nějakým vlastně jako menším týmu a být součástí uh, toho rozvoje toho týmu, kdy, kdy vlastně ten tým je pořád. Uh, v takovém vyspíš jakoby rozvoje dostává, se vlastně nahoru a mezi ty, mezi ty, lepší týmy, takže tohle to mě lákalo, lákalo asi nejvíc a taky o, vlastně hodně jsem o tom, o, tom, o tom přemýšlel a říkal jsem si po šesti letech plus ještě jednom roku v development týmu, tak, takže bych rád rád zkusil něco nového, mhm. že, že, jsem chtěl vyzkoušet aspoň ještě nějaký další, další tým než Quickstep, abych měl, abych měl porovnání. Jasný jak moc velkou roli v tom hrálo to, jak moc ti ten tým jakoby dovolil volnost, jak moc ti slíbil, že třeba budeš moc jezdit na sebe, nebo jak moc ti... Tak to se asi taky řeší při tom namlouvání, Ta ne? Jo, jo, tak i právě, právě jakoby, že ten tým, tým za, mnou, za mnou přišel vlastně s tím, že, že věří, že budu zase vyhrávat, že se dostanu zpátky na ten level, co jsem měl před, před tím velkým zraněním. A vlastně i, i, jsem chtěl udělat tu změnu i z toho, z toho důvodu, že vlastně jako začít v podstatě tě znova nebo nebejt vlastně v tom když se půjde, kde to bylo jako super, měl jsem tam tu, tu, roli toho domestika, která mě vlastně vyhovovala, vlastně zejména od toho, od toho pádu, tak, tak a, a pořád to bylo jako jo, jo to, jo, to super na to, jako po tom pádu se jako mm. do toho dostáváš a to a říkal jsem si, zkusím prostě jiný tým, s tím abych už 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 nebyl, tak jako že se dostávám jo, jo. do toho potom pádu ale Fresh start ale prostě. prostě jít tam a jít tam s tím že, že mám vlastně že to byla vlastně jako rozhodující rozhodující doba pro mě v tu chvíli hmm. jestli jestli budu prostě zbytek kariéry dělat domestika, nebo jestli budu o, mít tu šanci vlastně jezdit, jezdit na výsledky, takže, takže tohle se mě lákalo. Jasný. Jak probíhá vlastně nějaký namlouvání? Měl jsi manažera, nebo kdo se s kým baví nejdřív a jak se řeší jakové podmínky um, nějaký smlouvy? No, měl jsem manažera vlastně skoro celou kariéru, tak, tak jsem měl manažera. Jednou jsem měl, nebo mě měl? jsem dva, měl jsem ho a už asi 4-5 let zpátky, takže, uh -huh. takže jednou jsem měnil manažera a, a vlastně s ním jsem tak nějak vlastně jako řešil, co, co by mě zajímalo. Pár týmů vlastně, nebo tak, tak jsem, co jsem třeba jako by znal, tak jsem oslovil i, oslavil i napřímo. A plus, plus vlastně on, on hledal různé různý možnosti. A když ve finále Alpecín, tak vlastně oni uh, přišli vlastně, vlastně sami s tou nabídkou, že to nebylo jako na základě, mm -hmm. že by oslovil manažer, takže. Takže i to vlastně to, že mě vlastně. Takže primárně to přes manažera, ten to pak komunikuje no, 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 no. A pak případně ty s tím týmem napřímo potom hádám nebo tak nějak. No, spíš, spíš Jako by to, to záleží, jako by některý, některý, ty týmový manažery a, a vlastně jak jako by znám, některý, některý, jako pár, některý hmm. většinu ne, takže tam to jde víc, víc přes toho manažera a. Hmm. A, a, vlastně ten, ten manažer většinou funguje jako, jako ten prostředník té komunikace, ale, ale, samozřejmě jsem mluvil i přímo já s tím, s tím vedením toho týmu a, a, a vlastně ze začátku jsem o tom ani moc neuvažoval, ale na základě toho, jak jsem, jak jsem vlastně s ním mluvil, o, na základě toho, že jsem mluvil se závodníkama, který tam, tam jezdili, tak, tak, tak jsem se začal říkat, wow, tohle, to, tohle to mě fakt láká, tohle to chci zkusit. Jasný. Jaký národnosti byl vlastně tvůj manažer? Holanděn. jo, jo. Jaký byl největší rozdíl mezi Quickstepem a Alpecinem? Jako, m, zejména ten, ten první rok, když jsem přišel do Alpecinu, tak, tak bylo vidět, že, že ten tým hrozně rychle roste a, a, a vlastně má výrazně méně na ty, na ty, závodníky, výrazně méně toho personálu. A nebo vlastně, že, že, ty organizační věci, tak tam, tam bylo vidět, že tam teprve v tom trochu hledají, protože ten tým se, mm. se hrozně vlastně rychle, rychle posouval a zároveň to má cyklokrosový tým a ženský tým a, a, vlastně o, ten, ten, personál tak, tak vždycky byl trošku mi přijde, tak jo, hui, trochu krok, krok zpátky, že, to, jo, že vlastně ještě na to nebyli, nebyli zvyklí na ty velké závody a tak. Takže tam má trošku, trošku změna v tom, v tom zázemí, ale, ale jako rychle se to vylepšovalo, rychle se to posouvalo a pak, ale co se týče jako atmosféra byla hodně, hodně podobná. Měli jsme jako srovnatelné vybavení, srovnatelný hmm. vlastně, přístup k trenérům a tak. Takže ten Alpecín byl o malinko jako menší v tom. Bylo to jako, jako že, o, že tu práci vlastně podobnou, co, co v Quickstepu prostě dělal, já nevím. Bo, o, Pět lidí, ho, tak, ty... tak, tam dělali tři, tři nebo jasný. tak. A, ale jinak jinak to byly hodně hodně srovnatelné týmy vlastně a, a co se mi líbilo, tak, tak byly vlastně víceméně stejný v tom způsobu závodění, kdy jsme v obou týmech prostě do každého závodu šli s tím, že chceme vyhrát a mm. že chceme vlastně ten závod vzít do našich rukou a mě vždycky byl pevný, pevný plán, no, co, co chceme dosáhnout, takže to se mi hodně líbilo a, a byla tam vždycky jako super, super atmosféra, kdy kdy všichni vlastně vycházeli se všema velmi dobře a, a, byli schopni podat prostě super, super výkon jeden, jeden pro druhýho, takže to se mi líbilo. Jak to funguje na závodech, to, to chápu, že to je asi jako verži toho týmu, ale jak to funguje třeba, když jsi jako doma týden, nebo když máš trénovat doma, dostaneš prostě od trenéra do e, dopodrobna rozepsaný tréninkový plán, jako prostě v úterý pojedeš tři hodiny a musíš odjet tady těch šest intervalů, radit ti nějak, jako co máš jíst mezi tím, nebo si máte všichni dohromady celý tým v pondělí velký kol, kde si jako říkáte, co jak dotrénuje, jaký jste v formě, jak to funguje jako z toho praktického hlediska, když nejsi s ním třeba. Každý má svůj vlastní tréninkový plán, vlastně přesně jak, jak se popisujeme, přesně rozepsaný, jak dlouho je, jaký intervaly, o, nějaký, ne přímo jídelníček od, od, týmu, ale, ale třeba by doporučení, co se týče o, zejména vlastně nějaký kolik, kolik sacharidů vlastně na snídaní, kolik během, během toho tréninku, takže o, to jsou vlastně ty, ty hlavní vlastně aspekty který ovlivňuje i co člověk tím tréninkem dosáhne, ale prostě má vždycky specifický ten trénink a třeba jednou za, za den, a spíš za 14 dní, tak jsme si s tím trenérem volali a a individuálně to. takhle řešili. Musel si taky dělat takový ty jako mnoucí kůry, to vždycky poslouchám Geranda Tomase, jak musí jezdit takový ty jako low carb výšky a takovýhle věci. No, takový jo, hlavně, hlavně no, na, no. zejména, před zimu a hlavně, na, hlavně ty, ty, soustředění, tak ty, ty, s tím alpecínem, tak ty byly hodně řekněme hodně takový experimentální, takže, takže, takže hodně jako des, kaloricky restriktivní a, a pak, pak závodění, tak, tak už tam nebyly, ale, ale vlastně jako člověk, když se něco udělá, tak, tak nejvíc, největší prostor má, má prostě listopad, prosinec, leden. Jak má hmm. začne závodit, tak, o, tak, je to složitý. Může, může nevšem, třeba nevšem, jako jednou, jednou týdně nějaký jako low carb o, trénink tam zařadit, ale o, pak už je vlastně přijde jako by trend teď, že více každý je v, v top formě nebo minimálně třeba v té závodní váze uh, celý prakticky celý rok. Celý rok. Hmm, jasný. Mm, jaký jsou vlastně podmínky v Profi Pelotonu co se týče financí? Já si tak nějak matně pamatuju, že uh, WorldTourový týmy mají nějaký minimální plat, fixní, ne, ten je asi 50 tisíc euro na rok, je to tak, pořád? Já si myslím, že to je ano, asi, asi no, 40. Těch 50, možná 60 tisíc vlastně, když je člověk jako, jako živnostník, tak, tak jo. myslím, že to je 60 tisíc. Jo. A třeba Alpecin, tak ten není World Tourový tým, ten je pro kontinentální, ne? Tam je ten limit podobný, nebo malinko nižší, ale já třeba 10%. Vlastně. A jsou tam teda nižší platy takhle v Alpecinu? Co, tam, jako asi vlastně běžný, že v těch konty týmech víc lidí je na tom, na tom minimum. Ale to minimum, jestli je ve World Tour 60, tak tam je 50 až 55, si myslím. Jako, tak to že blízko. Že to je fakt jako blízko. Že to je blízko. O, no, jako, jako třeba o nějakých těch 20%, si myslím, jo. že to je nižší. Ale ale je tam vlastně rozdíl si myslím v tom, že, že tam je víc, víc závodníků, který fakt za to minimum jezdí, kdežto myslím si, že v těch, těch World Tour týmech tak o, tak, tak, tam je výrazně větší počet závodníků, který, který ten plat mají vyšší. Hmm. No a jedna věc je ten plat a druhá věc je, že ten tým asi předpokládám hradí v podstatě všechny náklady, ne? Hradí jakoby cestování, tréninkový kempy, vybavení trenéra, je to tak, ne? Jo, je to tak, vlastně, vlastně je, to, je to stanovený i od uh, UCI, kdy vlastně člověk, uh, každý, každý ten profík, tak, tak by měl mít uh, zaplacený uh, vlastně, vlastně, všechno, co souvisí s, s tréninkem, co souvisí s cestováním, co, Uh, takže potom jako samozřejmě se to trochu, trochu liší vlastně tým, tým od týmu, jak se to vlastně nastaví a, a, a jak, uh, jak, jak, jsou v tom vlastně jako benevolentní, jestli, jestli, jestli ti proplatí uh, na letiště nebo ne, nebo jestli, okay. když si člověk dá jako jídlo, jídlo na letišti, tak, tak, uh, tak jako ti to tým někdy proplatí, některé týmy, vlastně proplácejí úplně všechno a některý týmy řeknou jako prostě... To už je tvoje věc. No, no to je tvoje věc. Rozumím. Takže... No, v tom případě, že jako má skoro všechno proplacený, tak má člověk pak, kde ty peníze potom utratit, nebo musí jakoby nějak docela brzo začít člověk přemýšlet o tom, jak jako ty peníze investovat, nebo co s tím pak člověk dělá? Tak jako samozřejmě má o, jako to člověku zbyde vlastně dost těch peněz, mm, mm. zejména z takový dlouho platu, ale o, Zároveň, jak vlastně není to tak, že, že by člověk za ten, za ten rok nic, nic neutratil. Pak třeba, když, když člověk doma, o, tak o, prostě, já nevím, nějaký jako masáže, potom psychologa, z toho si platí individuální soustředění. Často jsem třeba jezdil jo. vlastně sám někde do vejšky, takže, takže tam pořád jsem vlastně dost, dost peněz utratil i za, o, za nějakou tu přípravu, hmm. o, plus, plus, já nevím, třeba vlastně výživa, když člověk jako vlastně vždycky používá jenom to, vlastně, co dostane od týmu, nebo třeba ani nedostane vlastně na, na doma, takže, takže, tam, tam je dobrý jako investovat v tomhle vlastně do sebe, do sebe, kdy, vlastně. o, kdy člověk pořád vlastně může, může to využít k tomu, k tomu doma, ale potom samozřejmě je dobrý myslet na to, jak, jak ty prostředky investovat, zejména protože také ta tak kariéra netrvá, netrvá, tak dlouho a o, vlastně zase, zas, pokud zejména pokud člověk je někde kolem toho, toho minima, tak, o, tak ty o, peníze jsou tak, tak, tak velký. No. Existuje třeba, nabízí tým nějakou podporu i v tomhle ohledu, jako že by třeba jako měl nějakého poradce investičního takhle, nebo existuje ne, ne, to, ne, to, ne, to, ne. Spíš, to, Spíš, ty manažeři občas vlastně jako dělají tohle z toho, nebo, nebo to je potom na, na tom závodníkovi, ale, ale, ale občas, občas, tomu pomáhají ty, ty manažeři, ale to já jsem třeba jako ne, nevyužil, to jsem si vždycky řešil sám. Jasný. Pamatuješ si nějaký výstřelky kolegů třeba, že jim zbyly peníze, tak si koupili drahý auto nebo něco takového? Jo, tak to je, to je jako, jako <laughs> klasika, že zejména ty, ty, první roky, tak, tak Fát? lidi většinou je vlastně to klasika, trasy, Jo, jo, jako, jako to, to, možná teď, teď, lidi o tom víc přemýšlejí, ale, mm -hmm. ale, jako víc než polovina prostě těch jo, závodníků si myslím, tak, tak to jako neřeší a a koupili si nějaký auta. Všechno, no to, jako je třeba expert. Teďka on zrovna jezdí <laughs> v Alpecinu, byl taky dřív v Coixtepu, Guillaume Fan, Keirsburg, mm. tak ten uh ten si jako za, za první peníze, co, co si viděl, jak si koupil RS6-ku, Audinu a pak vlastně ani neměl pomalu na, na, na živobytí. No, co jíst. A, a jako pár je jako to. Vlastně jako expertu, který, který vlastně vlastně že no to jo, vydělávám 100 tisíc euro, tak si koupí auto za 100 tisíc a pak zjistí vlastně, že potřebuje nula. <laughs> že, že potřebuje ještě něco, no. Ty jsi se nějak odměnil z nějakou dobrou sezonu takhle ze začátku, nebo No, jako, jako, nic, nic, nic výrazného. Jako mě jo. to ne, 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 nevybavil si, že bych, že bych si nějaký jako materiál. Někdy, tak jsi jen, jsi jen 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 rozkoval, já, jsem se vždycky, jsem, jsem jako odměnil spíš jako nějakou jako hezkou dovolenou po té po sezóně. Mhm. Jak moc se dokáže člověk takhle za 8 let profi zabezpečit já nevím, musel si musel by si hnedka hledat nějakou práci, nebo podařilo se ti třeba obstarat si vlastní bydlení takhle z toho, nebo jak se člověk dokáže se nějak zabezpečit z toho? Co záleží, jako hrozně moc na tom, jak, jaký má plat a, a, jak přistupuje k těm financím. Tak mm. já, já jsem byl jako hodně hodně konzervativní a, a, a většinu toho, co jsem viděl tak jsem, tak jsem se snažil investovat, takže jo, jako teď nemám v nejbližší době jako stres nějaký, co se týče, je týče, týče práci, pracovní. Protože, no. Jasně, jasně. Uh, jak to funguje třeba s rozdělováním bonusů? Tak ty teďka poslední Tour de France jel v týmu, kde je Matthew Van Der Poel, který vyhrál jednu, dvě etapy tak něco, několik, několik dnů oblíkal žlutý trikot potom, jak se říkal Jasper Philipsen, tak ty taky vyhrál několik etap. Jak se pak v týmu rozdělil tyhle ty bonusy z prize money? Vlastně Matěje vyhrál jednu etapu, ty Merlir taky a pak já měl několik podiových umístění, takže, no. takže ty price money byly docela slušný a vlastně na všech závodech se to dělí rovným dílem mezi, mezi závodníky a jeden díl je pro, pro masery a mechaniky, takže mm -hmm. Takže když na tur vlastně nás je osm, nás je tak se to, to v podstatě rozdělí devíti dílama a každý dostane jako jednu devítinu z toho, mm -hmm. ale řekněme, já nevím, kolik to mohlo být, možná 30-40 tisíc euro za tu tur, mm -hmm. ale to je jakoby hrubý, takže to jo, záleží ještě. zemi od, od zemi, kde, kde se to vlastně daňí. Takže, takže pak, když jste to viděli devíti, tak, tak se člověk ale nemá jako jednu devítinu, ale třeba jako trošku 15, no možná mm, i rád jako, jako polovinu z toho. <laughs> takže to přejem určený takhle se tak, tady by prostě takže Matěj si to... potom říkal tak no, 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 jak no, to no, udělám no, dneska? No. Ne, to ne, i je to, je to daný normálně je to jako, daný. Je v týmu. Jaký byl večírek v Paříži? Byl večírek? Jo, byl, byl, ale jako nic, nic extrémního. To byla jako spíš společenská akce, protože na tu tur tak přejedou všichni sponzoři, plno vlastně VIP hostů a to, takže uh, jsme vlastně byli, byli na hotelu i tím, jako vlastně ty covidové situaci, takže... Mm, mm, takže jsem vlastně tím, že sponsor byl Kaláš, tak, tak tam o, potom ten, ten závěr toho večera vlastně strávil s Frantou a s dalšíma vlastně s <laughs> Kaláše, takže, takže to a, a pak vlastně jsme skončili kolem, kolem jedný asi a, a, a mezi tím najednou koukám všichni, všichni už jsou pryč a, mm pár lidí šlo spát, pár, asi já nevím, tři, čtyři šli někde na nějakýho Někam klubu, ale to, to člověk ani ve finále ani, ani prostě na to nemá nemá sílu. chuť, nebo sílu, no. Hmm, hmm, chápu, chápu. Tak po třech týdnech na tur, hádem, že už není, Ale do ale to předchozí tur, tak to, to jsem se vrátil až za světla, to si pamatuju. 2016 s No, Tam 16, byla, byla, ten, no, jo? no, no, ale tak to byla, to byla jakoby závěrečná party, jakože byla pro... Pro všechny závodníky, nebo tam vlastně. Že, že tam má nějaký jako tradičně tam vždycky nějaký jako klub, kam se chodí na na afterparty a tam člověk jako. Se Kdvo, kdo vyhrál 2.16? Posled... Uh, Frum vyhrál. Frum vyhrál ještě. A v Quick stepu se dařilo 2.16? Jako úplně ne, měli jsme jednu vyhranou etapu. Jednu vyhranou etapu. To, ale Dan Martin byl kolem sedmého místa celkově, což jo. což byl jako snad snad poprvé, no my dáme poprvé po dlouhý době dobrý výsledek v, celkovém hodnocení, ale, ale, vlastně od, od Marcela tak se, tak se očekávalo víc, očekávalo se, mm -hmm. si, že, že vyhrá 4-5 etap a mm -hmm. takže ten, ten, těch prvních pár dní, než, než tu etapu vyhrál, tak, tak bylo hodně, hodně nepříjemných, hodně nervózních, takže jako nebyl, nebyl, to propadák, ale, ale nebylo to nějak jako extra, extra úspěšný. Jo. Takže tam akorát Sky rozjížděl na baru potom. Na, no, to tam, tam rozjel, rozjel každý. Jako <laughs> <rozděl každej. laughs> to pak člověk, člověk od člověka, kdo má, kdo má jaký zábrony. Jasný. Tak. Um, tak já bych si rád přesunul do současnosti. Ty si nedávno oznámil, že budeš závodit za tým Canyon Northwave. Kde to vlastně vzniklo, tady ten nápad, že se budeš věnovat MTB maratonům pod tady tím týmem? Ten, ten nápad, že bych o, chtěl jet maratony a chtěl bych jet Cape Epic, tak ten mám v hlavě, a možná jako pomalu deset let, fakt jako dlouho, jo, že mě to vždycky lákalo. Jo, jsem, kdysi jsem, jsem na bajkách začínal, a, a já nevím, v nějakých těch 16-17, tak, tak pak se čistě orientoval na, na silnici, ale vždycky jsem jsem to měl v hlavě, že bych jo, až budu končit silniční kariéru, takže bych to rád vyzkoušel na těch bajkách. A s Kristianem tak o, posledních, já nevím, třeba pět let, tak o, se občas potkáváme na tréninku. Kristian je manažer týmu, že jo? No, no, no. Christiane Hinek. Christiane Hinek jo. zároveň Hinek zároveň závodí ještě, takže, o, takže s ním posledních, já nevím, třeba pět let, párkrát do roka vyrazíme, vyrazíme na trénink a a já třeba poslední dva roky, tak, tak už jsem se jako o tom bavil víc, Na víc a ne. a, mm -hmm. a o, vlastně letos vlastně od, od, jara, tak nějak jsme to, to řešili a, aha. a během, během vlastně léta, vlastně někdy po tur, tak, tak jsme se domluvili. Jasný. Takže jsi jako i nadále profi sportovec, nebo? Jsem, no, jsem pořád jenom, jenom, máně, už nejsem jen Aha, aha. Dobře. máš teda v plánu druhou kariéru takhle v horských kolech, v maratonech? Chceš tam hmm. jako vyhrávat další cíl nebo třeba i přechod na, do XCO? Ne, ne, na, na XCO určitě, určitě neplánuju, ale o, prostě letošní sezonu na těch, na těch bajkách, tak do toho chci jít úplně naplno a, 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 chci zjistit, jako, jak, kam, kam jsem schopný se dostat o, a pak, pak to vlastně vyhodnotit, o, vyhodnotit jak dál, ale O, já věřím, že tu výkonnost to prostě mám na to, abych patřil tam do špičky a že, že chvíli to bude asi trvat, než, než sám vlastně na, na to navyknu, než, než budu schopný vlastně jim stačit technicky a všechno, ale, ale myslím si, že, že by mi to mělo i, i sedět hodně tomu stylu vlastně závodění, který, který mě sedí. Jo, ty, takže že se na to hodně těším, teď teda si musím počkat na tu premiéru, ale Jasný. O, uvidím, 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 jaký to bude, ale o, opravdu vlastně se tomu věnuju úplně, úplně, stejně, nebo ne, ale ještě intenzivněji tím, že o, je tam plno nových věcí, než, o, než v minulých letech silnice. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli to jako velký skok v té technice, chybí ti hodně techniky do horských kol? Jako bylo to pro mě velké překvapení, jak vlastně nároční drati třeba v tom Španělsku jsou, které jsou jako nejnáročnější, nejnáročnější z toho roku, ale, ale vlastně jako dostával jsem se do toho a, a, vlastně už jsem, už jsem byl schopný i třeba podle stravy, když jsem viděl vlastně ty časy z těch závodů z loňských let, tak, tak se jako jim, jim přiblížit a O, tak nějak jako smazat ten, o, tu, tu vidím, vidíme, jak, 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 se mi to potom bude dařit při tom, při tom závodním nasazení, no, ale, hmm. ale, jako hodně jsem se v tom, v tom posunul, pak bohužel o, prostě jsem si působil ten lepát, takže, takže to mě Bajíme se o technice primárně technice, ve sjezdu, ne? No, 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 no. Nebo, jako tak, nebo trén, tak jako, trénuješ třeba ne, jako na, na endurovém kole? se třeba trénink na endurovém kole tady proto? Nebo já, co, vždycky jakoby, pro mě funguje finál, že když vlezu na větší kolo a pak jdu na menší, tak to jsem schopný na tom menším kole takzvaně jako trošku jít zprasit, Teda. Hmm. Taky se náhodou tohleto to samý by nefungovalo jako v podstatě u vás, že by si vlezl jako na větší kolo na Endurovi nebo na a pak by si vlezl zpátky na cross country a jestli by si nebyl schopný to jako tam... Jo, jo, by chtěl, chtěl jsem to udělat i, i byl jsem vlastně, vlastně domluvený na jakých takhle tréninkách na, na enduro a nakonec nakonec tomu nedošlo, taky kvůli prostě covidu, že ten člověk, se kterým jsme měli vyrazit do terénu, tak, tak byl vlastně nemocný, pak já mm -hmm. jsem zase byl pryč, jako víc, víc cestoval, takže ale potom vlastně jsme se bavili s tím Kristianem, s tím že, že že si myslí, jako, že nejlepší je, je prostě si zvyknout na to kolo a trénovat mm. na tom country na tom a pro mě třeba byl super těch 14 dní, co jsme strávili na na konci ledna ve Španělsku, kde jsem jezdil s Kristiánem, s Martinem Stoškem, s, s Andrásem, s Evaldem, ten no, současný mistr světa v maratonu, tak, tak vlastně vidět, jak, jak oni jezdí v tom terénu a, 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 učit se od nich, tak, tak to, mě, to mě posunulo si myslím nejvíc ze všeho. Nosný. Odpočej si vůbec po profi na silnici? Já bych si říkal, že si potřebuješ vorazit po takovým zápřahu 8 letím. Odpočej se teďka při maratonech teda? To je, jako, je, jako, je to jiný, jiný, trošku impuls, samozřejmě si tím jako úplně, neodpočinu, ale, ale je to prostě něco, něco zase jiného. plno nových věmů, plno nových vlastně, o, impulsů pro ten, pro ten trénink, na co se zaměřit a a nějaký jako vlastně nový, nový cíle, takže, takže zejména vlastně psychicky to je o, jako, jako, změna a, a trošku asi jako odpočinek, vy, vypadnutí z toho, z toho stereotypu, ačkoliv teda jako je, to, je to na tu psychiku a na koncentraci a, a, všechno, tak, tak to je jako extrémně náročný, ale, ale rozhodně to není, že bych o, že si jako, jako, fyzicky odpočinu, spíš, spíš jako o, prostě, prostě, zase, zase to jiný, stimul pro, Rozumím, pro to tělo může. i i prostě třeba z hlediska a vlastně trošku jiný pohyb, protože na té na silnici člověk vlastně je stuhlej z celého toho dne a, a, a tady, když je v terénu, tak hýbák. musí furt, furt vlastně zapojit všechny, všechny svaly a, a, a zase vlastně budou to nový, no, to jsou nový místa na trénink, nové nové dovednosti, nový, nový závody, něco úplně nového, takže takže o, jako bys v, tomhle, v, tom, v, tom směru. ale... vítr. No, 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 Kde teďka bydlíš a odkud trénuješ? Teď bydlím v Praze, bydlím na jihu Prahy v Modřanech. Vlastně jsem po čtyřech letech o, jsem se přesunul z Andory, kde jsem bydlel poslední čtyři roky. A, a teď, teď vlastně o, jsem se chtěl i taky jako vrátit víc, o, víc do Čech, takže, takže pořád zimu jsem, jsem většinou tam. O, no právě, jak takže, to budeš dělat, takže jsi ještě zimu si odpustil tady Česko. No, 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 takže, takže, takže <laughs> jako je ta kombinace, ale, ale vlastně, vlastně pořád, o, pořád, pořád asi budu dost, dost rozlítaný a, a, pořád hmm. vlastně tam o, o, vlastně ten, ten, ten byt, co jsem, co jsem, měl v Andoře, tak, tak jsem vlastně jako předal teď k dalšímu vlastně jinému závodníkovi. O, ale, ale s tím, že, že jsme domluvení, že pořád prostě půlku toho bytu, tak, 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 tak jsem si tam vlastně nechal, protože ani jo, to tam, tolik času jako netráví, takže, takže jo. pořád tam mám Pořád tam mám zázemí, pořád vlastně teď o, od, od listopadu do, do tý, tak jsem tam, tam strávil fakt jako mnohem, mnohem víc času než, než Jasně. tady. A I třeba jako tu zimní přípravu, jako jsem si fakt tam užil, protože jsem byl pomalu hmm. každý den na alpech, do toho něco, něco na bajku nebo na grevlu, takže, takže to, bylo, to bylo fakt skvělý a ta, ta zima tam, tam, je, tam je úžasná. To věřím. A takže teďka točná bude tvůj revír. Jo, jo, tak, tak ta, ta byla jako vždycky a <laughs> mám, to tam, mám, to tam, dobře najetý a O, takže teď hodně no, točná, pak, pak birdy, tam u Černošice a tak, a tak, tak, hezký, takže o, teď, teď to no, taky se těším, že, jo, že budu víc zase takový jako městský život, přesně na těch, v té Andře člověk jako fakt, fakt trošku jako izolovaný, když, když jo, už vlastně teď jsem tady kvůli tomu zranění, tak jsem, nevím, 14 dní s tou zlomenou klíčinkostí v Praze ani ne už jo, už bych, už bych vypadl někam do přírody. Jasný. No tak já doufám, že se na to, někdy potkáme. Budu ti držet palce na pepiku a díky moc za rozhovor. Díky, díky. Když tak nám můžeš vzít na, na nějakou techniku. No právě, možná nějakou točnou, nějaký skočky, co? No skočky ne, to ne. Skočky ještě ne, tak nějaký zatáčky. <laughs> nějaký zatáčky a tak, hlavně, hlavně jako co, jak, jak rychle projíždět no to dáme, to dáme, zatáčky to dáme. A to, Takže, tak dobře. Tak jsme domluvili, tak díky moc. Díky, Ciao.